nějaké drama, nebo to prostě přečtete? Já myslím, že drama už je to napětí samotné, které vrcholí vlastně v tuhle chvíli, když otvírám tu obálku. Že? Uh-huh. Myslím, že nic dramatičtějšího. Že už to dramatičtější být ani nemůže. Ne, nemůže, ale ty písmenka samé o sobě už. Jsou dramatický dost. Osm, křesní jméno má osm. Dobře. Na osm. Tam je nějaká diakritika v něm. Může být. Končí to na ová. To je dramatický. Takže basketbalistkou roku, nejlepší basketbalistkou roku úplného se stává Kateřina Elhotová. Stávice v sestavě Zechlého Zechlovska i národního týmu, to je Kateřina Elhotová. Vynikající střelkyně svému týmu opět pomohla do pánu por ženské Euroligy. Po něm zjistila, že čeká miminko, tak už do finálové série domácí ligy nenastoupila. I tak se o ligový titul výrazně zasloužila. S chutí si zastřílela i na mistrovství Evropy, třeba Ukrajině, dala 23 bodů poté, co ještě večer polkla poslední prášek na zažehnání angíny. Basketbalistkou roku je Kateřina Elhotová, která dostává květiny, sošku a také hodinky Lotus se speciálním gravírováním. Hodinky věnovala společnost Janeba Time, partner České basketbalové federace. Kateřina Elhotová, mikrofon je váš. Dobrý večer. Já jsem teda neočekávala tolik věcí, je to úžasný. Ty hodinky mi přijdou teda spíš pánský, takže možná spíš pro přítele. Ale moc si cením tohodle ocenění. Myslím, že určitě bych chtěla poděkovat hlavně svýmu příteli. Paradoxně. Protože... že vás připravil třeba o mistrovství Evropy nebo o finále? Ne, ne, ne. Ne, to doufám, že ne. To se snad nestane. Já budu snažit se být připravená. Nevím, jak to zvládnu, ale je to můj cíl. Chtěla bych mu poděkovat za to, že mě připravil tak, jak mě připravil, protože jsme se připravovali velice dobře. A hlavně po té kondiční stránce, abych byla přesná. Takže mu patří hlavní dík všem lidem okolo mě, rodině. A tady kamarádka se na mě směje, tu nesmím zapomenout, protože tam přináší velkou psychickou podporu. Takže já děkuju všem, kteří si to zaslouží a moc si cením toho, že Česká basketbalová federace oceňuje i těhotný. Nás hráče. I těhotný, my jsme tady dva dneska. Já jsem chtěla říct, že cítím takový zvláštní pocity v břiše, ale nevím, čím to úplně bude. Nepřijde to teď, to ještě nemůže, ne? Ne, ne, ne. Mimochodem, jak se těšíte na roli maminky? Moc se na ní těším. Nikdy jsem v téhle roli nebyla, takže... Ne. Jsem na to zvědavá, je to takový krok do neznáma, ale já se budu snažit prostě udělat pro toho prcka co nejvíc budu moct. Jenom mě tak napadá, co to si samozřejmě zaslouží potlesk, že to je hezký, ano. Jenom mě tak teď napadá, nevíte, jak je situovaná Jana Veselá? Jenom aby bylo jasné, protože Hana Horáková, basketbalistka roku, pak otěhotněla Eva Vítečková, Hlaváčková, taky těhotná. Teď vy, basketbalistka roku, a loni Jana Veselá. Tak jestli o ní něco nevíte? Tak já vím od holek, třeba tady od Ilči Burgerový, občas se potkají, já jsem ji teda osobně neviděla už hodně dlouho. Zvláštní otázka, jak je situovaná, jako. No ne, jestli... Jsem si chtěla... Není těhotná. Ne, to nemám takovou informaci. Ne, jsem chtěla říct, že basketbalistky roku sem přijdou, vezmou kytku, trofej a otěhotní. A loni Jana Veselá a nic třeba, nebo tak mě to zajímalo třeba, jo? Já si myslím, že ona se teď věnuje hlavně sama sobě a prostě teď má... Já nevím, jestli dneska všichni smějou, to je hrozně fajn atmosféra. Děkuji, že tady můžu být. Kateřina Elhotová, basketbalistka roku. Nejlepší basketbalistka za sezonu 2015-2016. Kouzla a magie patří k basketbalu. Dámy a pánové, dnes podruhé, mistr Tomasiano. Budete potřebovat opět...